Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS u pokračování Wargame Red Dragon Party Game a budu doufat, že v téhle té hře mi Wargame nekrešne a dohraju ji až do konce na rozdíl od té předešlé. Trošičku se nám tady taky od předešlé hry zamíchaly týmy, tentokrát jsem teda v týmu s Laflem, vítej. Florinem. Zarec. A Voodooem pro změnu. Čau. No a v protějším týmu teďka je Jasmine, Anisek, Karl von Čechyšen a Chief Salamander. Teďka jsme si teda tady ty týmy trošku promíchali, protože Karl právě je jeden z nejzkušenějších hráčů takhle ve Wargameu, co znám. A on sám by, myslím, byl schopen tady většinu lidí jako rozsekat klidně 1v2, 1v3. Takže proto teďka můj tým tady byl, řekněme, posílen o zkušeného také hráče Voodooa. A snad teda ta hra je tím pádem trošku vybalancovaná. Tady ještě právě teďka proklikávám pro diváky ty profily, aby si případně mohli i zapauzovat video a podívat se na to. Takže všechno je nastaveno, zapínáme. Teďka teda za Red 4, já jdu za svůj Česla lomeno jugoslávský deck, ve kterém opět se budu snažit teda dělat support tak trošku. Mám na to dvě Ondavy. Mám na to Orkan, raketové klaster dělostřelectvo. No a potom další věci, co se najdou. Doufám, že někdo z vás má minomety. Ne. Jasně, že jo. Jo. Aha. Tak, super. Já bych asi jako support spíš byl na Aně, protože to tam odtamtud je to trošičku blíž. Na ty pointy, aby to lítalo. Takže já se s dovolením přesunu z Fedoru na Anu. A kdo teda kam půjde? Já si budu vykládat Charitona. No, nalevo, vždycky, když jsem byl na té mapě, tak jsem běžel na Boris a Ivan. Magicky, vždycky. Tak si jenom ten střed, prosím tě. Hezky, si vemu se svojí pěchotou Elenu, yes. Zakopu a půjde, budu dělat, že tam nejsem. Tak, já teda na Aně nechám veletelské vozidlo. No a tohle to je taky jedna z těch trošičku větších map, takže Voodoo jde doleva spolu teda s Waflem a já tady napravo budu s Glorinem. Bude zajímavé. Tak, já ti dám FOBčko, jestli chceš. Jo, ještě jedno FOBko by se mi asi hodilo, jestli budu pálit trošku častěji z toho Orkánu, tak to docela papká, no. No. Tak si řekni, kam chceš. Pozici. Možná ho šoupni ještě trošku víc doleva, aby byli dal od sebe a mohli tam pendlovat vozidla mezi nima. Jo, super. No, moje otázka je teda, kdo zabírá centr? Já tam pošlu klidně. Víte co, já to supportím víc, takže já spíš právě, abych potom nemusel úplně v první linii manažovat jednotky a mohl spíš i na to dělostřelectvo se dívat. Tak já ten center zaberu. A jestli chcete, tak zaberu i Gregory na té druhé straně, prostě abych utratil body za velitele, se kterýma dlouho nebude třeba nic dělat a vy spíš teda investujte do jiných věcí. OK. Yes. Jo, takže zabírám teda Gregory, zabírám center, budu mít velitele i na Aně a jestli chcete, tak vám můžu dát velitele i na Fedor. Dobrý, to zase je možná trochu moc, já si nechám na tom Fedoru tu svoji velitelskou. Dobře. Takže já teda pošlu velitele na Boris. Jo, vešli velitele na Boris. No a jak si rozdělíme ty prostřední zóny? Kdo bere Dimitri Elenův Leonid? Já si beru. Já mám velitele jenom na Dimitri a zaberu Elenu a pak až zjistíme, že bude Elena tak trochu safe, tak tam pošlu další CVčko. A ještě zaberu takový resík mezi Elenou a Borisem. Rozumím. Tak, Florine, já teda zajistím na naší straně AAčka. Mhm. Takže postavím dvě nevy. Snad to bude stačit pro začátek. Postavím Savu. Zatím jednu, když tak pošlu druhou. No a co ten Ivan, jak to vidíš? Tam asi nebudem to nějak tlačit. Oni to město asi stejně zaberou jako první. Mhm. Ale musíme tam nějak jako udržet ten pás toho lesa. Už nebude snadný. Máš nějaký minomety?
Nemám. Na Borise se to vždycky zakopuje mezi těma dvěma místama. No právě no, a tam jako ty minomety, no tak já tam můžu střídat z těch ondav jako na close range poměrně, ale... No, to bude interesantní tohle. No, já budu rád, jako když mi řekněte, kam mám jet. No. Já nevím, přesně. Ty prostě jeď na ten Boris a zakempy právě tu linii mezi Borisem a Ivanem, no. A pokud možno zajistit, aby i tady doprava od toho Borise se jim nedostaly nějaký jednotky a potom nesešli tady. Nikdo nám čepetl. A nespotovali. Jinak už to pustili, jo, takže rychle dodělejte věci. Já teda na Boris pošlu nějaký tanky levnější taky na pomoc. Jsem bez bodů. Uf. Já jsem postavil ty velitelský vozidla, tak... A peklo začne. Peklo začne. Znovu. Takže hodně štěstí. Nepotřebuju štěstí, už mám spajky. Ale ta logika se mi líbí. Ty záda. Jenom nevím, kam ty nevyhodit pro začátek. Jaký máš nimi? On je radarový, pochopu. Nice. Počkana. Šmikrovat jiný věci potom, no. Zkusím už potrápit Artinou. Zdá se mi to, nebo ta hra, jo, Voodoo, koukám chvíle, a ti vylítává ping, tak je to trošičku zpomalený chvilkama. Okay. Ale to ničemu nevadí, aspoň máme víc času. A Heliny. Hodně. A je. Tak Arl už se vrací do liny. No, dobrý, takže... We have a problem now. Bombarduje, jak budu tady přestávat. No má pošle Artinu tady tohle sice. Jo, já už zaměřuju, neboj. Ta je pomalá, no. Je možná na té pravé straně spíš, jak přistávají. No, přistávají. Oni mají samozřejmě tady Karl. Velice chytře si to tam rychle zabezpečil Helinama. Už vyhodili, no. Co ty už tu pichotu, bože, hajčka. Čím větší, tím lepší. Máme tady Glory na docela málo rekonu. Ještě nějaký dopošlu. Já pošlu MI2 průzkumnou ještě doleva jednoho. Spíš pěchotu. Kam v tuhle chvíli. No ne, já tam pošlu Sněžku, to možná. No. Takže... Tady bude hustý. Potřebujeme do toho pása lesa nahoře dostat prostě rekony, no ať to tam nezaberou oni moc rychle. Tak, vlevo kouká, tam jsou taky velký přesuny jednotek. A střelete čistý. A jo, vidím tam jejich AAčka. Ty vole. A už se sem valí tanky. Tanky, těžký tanky nám tady jedou. We have a problem now. Merkavy 2B. A gachy. No tak to jsme... Těch izraelských M113, tak vždycky zázuju z Lidy a beru si ty bardělasy. Jsou lepší. Ty opravdu čistě můžu poslat CVčko. Krošení má body, hurá. To je vrtulník, to nechci fokovat. A to je M3 2.
Rokety. Jak Glory ne, až budeš mít chvilku, tak i tady někde doprava hoď ty rýkony, jo, ať se tam něco nepřekvapí, ale koukám, že jo. Ne. Budeš potřebovat. Když podpořit i jinde, no. Ne. Rozhodnou věc nechci vidět. Vybombardovat? Ne, chtěl by tam pustil bafle, ale... Jo, to nerozuměl jenom, sorry. My zabrali jsme centr. Já nechápu, proč zase AIčko jezdí zprava, když chci, aby jelo zleva. Moje chyba, no, mi se jeden ten velitel smazal, už jsem si toho všiml. Ale radši jsem poslal jednotky rychleji nám. I na důležitý spoty. Tak jo. Jo, Waffle, to je při... A ty Waffle, ty to velitele posíláš kam? Na Elenu. Jo, no dobrý, tak já pošlu to na ten centr, tak zjistil. Budou mít body. To omlouvám, velká chyba z mé strany. Kdyby na centr, tak by jel úplně jinou stranu. A kudy jo. Jede? Waffle, nemáš nějaký ATGMka, nemáš to? Už nemám. ATGMka. No, už tam jedou jeepy. Já vím, vysmívají se mi z dálky, chápu. Ty z dálky ne. Ty tady jsou domečky. Mě štvou, že tady nejdu zabrat tyhle domečky, to by bylo krása. Vyhrát krásný. To koupím a to je GMka sama. Ty si říkal, že máš orkány, že jo? No, ork, jeden. Nikdo v deku, jako. No, ale ještě není spavnutý. No, vidím. Tak bodů jsem neměl do začátku. Anafa. A kde jsou ty jeepy? A už lítají ATGMka tady z toho města. Vedle. Zásah. A ty nemůžeš pušnout ten střed, ten Leonid? Držem. To bych pušoval na smrt. A nepušoval na smrt, mě tam toho má málo. Helikoptera s toučkama. Ne. Tak to je k ničemu. Svědové připraveni. Čím větší, tím lepší. Vrtulník, jsi se poslal. Ne, ona pro nás sledá ty heliny, do pr... Tak to jsem zeslonil. Já jsem dával ty vole a tak na cíl zase, taková blbost.
Okay, střílej ti po těch jaguárek, Glorine. To má volný. Tady mají arty, něco má. Jo, vidím. Kdo má teď volný minomety? Jestli bych mi mohli zasmakovat, ale hned. Zabij na smukování, počkám tě OTčka. To jsi tanky mezi nějakýma. Tanky nemám teď. Jsem teď nekupoval. Sedím tady a to je game, jo. A ukážu. Ale uvidíme, možná to bude dobrý. Přesunu na novou palebnou pozici. Pak je tu útok. To máte tanky prostě. Ale ty záseky jsou úplně šílený. Mašina v tom je dokonce. Hello there. Zastavuj se, běž. Posilili znovu. Bombarduje mi jednoho tečka, to je taky dobrý. Nějaký dělostřelstvo, který střílí Glorine po tobě? To jen prázdný tam, tady. Oboje. Ne, šrafen z BTS. Na to měl i perech, ok. Brneš vlastní. No teď už jo, vy jste se posunuli, oni stáhli, že jo, já už jsem toho nechal, ale... Artinusem? Pálím. Jo. No. To je... To je pozdě už řečeno. No já jsem si to všiml úplně poslední chvíli. Já vím, no. No. Mě bombardějí oni. Au. Rozstřílel jednu Nevu. No to bolí. Tak to co mám poslat další tanky sem, nebo radši? Oni mi ten, aha, oni mi zničili všechny tanky, co jsem tu měl. Výborný. Ještě lepší. Prava letí, jo, s toučkama Heliny, no, tak oni spotli ty moje. Je tam nějaký entire na tom Ivanovi? Jaký silnej? Nevíme. Nemají tam Machbeta tamhle. Já jsem ho trošku jako skriplil, ale...
My Machbeth poslali dopředu, no. On to tam teďka má trošku jako likviduje, bohužel. Oh boy. Auto French. Už je to CFA. Jde. Pozor, aby nám to ty heliny zpráva nechtěli obletět na bázi. Teraz to ne. Možná. Tak vpravo jsou rikoni, tak snad bychom to věděli. Všechno vedle samozřejmě. Tady už se toho dělá Artina. Hned koukám, ale teď se tady toho děje kde. Vidím. Ale to bude stát za to. Dobře. Skány je furt. No, to bude, to půjde. Bude boom. Dobrej, můžeš umřít. A dobrý. No, tak tady jen toho je. Jen čtvereček ještě uteče. A dobrý. Prech je doma. Tak tam už to stíhlo zabezpečit velmi. Příjem, druze komandante, položimo. Zavejte nám souřadnice, pane. Velký kanony už se nedoupane. Zase sem lítá klaster. Tak zabil ty zásoby, co tam přijeli. Ne, to ani klaster, to bylo raketový. Stejně to bolelo velmi. Velice uf. Tak, vysedněte, šup. Podívejte, jak to ne. Volám ten orkán už. Já potřebuji vyřídit ten ITO. Já se nechýkám neposlou. Zavejte nám souřadnice, pane. A už je bombardivní. Ne. Má dostřel. Zauzím mamo nový PLO, položaj tamo. Aporcujeme je, pane. Tak, až budete mít nějaký vhodný cíl pro ten orkán, tak řekněte, jo, já to prostě vysypu těma klastrovejma střelama. Yes. Ježíš, něco tady jede. Doprava se posílá šnaf. A letí bum. Jo. No, ten ženav to odcouval a zase ta Mighty ATGMK prostě stihl, toho si všiml. Jo, ty tanky teďka lítá Artina. Jo, a levo. Dobrý javák, Manchester, už je mi tady. No, jsem umřel. Dobrý. No tak půlka z těch čtyřáš. Tak orkán teďka teda pálí tady po tancích.
To jsou ještě dvě Ačka, že jo? Ale ty tanky tady napravo se mi nelíbí. Velice nebezpečné tanky. Že tady tohle se dát nějaké tanky nebo něco? A dáme to vyzkoušet. Pí, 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 pí. Weapons jammed. Tak to už je smutný. Máš minutu náskok, než ta Merkava si opraví zbraně. Na ty gamy ti letí dabka. Vlevo. Auto range. Oškoš. Jistě dělá rozkoš všem. Zabije Oškoš, vyhrál. Já mi soutěž. Aha. Další další Black Hawk. Oh, pěvaci. Nemají čaprála ve vodě. Ty drzost. Ale on se přesouvají, oni se přesouvají všichni. Už tam učí s těma gamama, pane Bůh. Ok, I guess. Co? Dostali brd. Já jsem na go. Hraje víc vrtelník. A máš už nabitý orkány? Tam vpravo nad těma halinama jsou Ačka Glorine v tom lese, to jsi teď viděl. Majko? Co Ačka? Máš už nabitý orkány? Jo, mám. Proč? Kam? A po čem to střílelo ty Ačka? Pomíjí recon helikoptéře, co byla pod těma tvýma BRDMkama. Na tady jsou tanky takhle. Jo, vidím. No. Já tam taky někdy mýval nějakou helinu, ale už není. Je tam se schovaný víc okno. Ono tady v těch lesích jsou prostě AAčka. A já jsem pokusil zničit AAčka za ním. A jako dvoje tam byly nějaký velký zlý těžký fakt jako. Mhm. Tohle pušuj dál. To pušuj já tak musím. Ono, Karl hraje za koho? To nebyli Adaci. To je něco jinýho. Ne, Kurnas. Karl hraje za... Já nevím, jestli tam má posílat cít. Myslím, že skandinávský deck má. Má tam Dany. Kornety. Něco ze Skandinávy. Zabít Kurnase. Ale yes, Kurnas dole. A druhý jsme jistili. Ale. Na mém magách. To zní. Tady už je na půlce ještě jednu raketu, pojď. Na světě jsou dva druhy lidí, dělostřelci a jejich cíle. A Merka mají dole, nice. Aha, já můžu uvlásovat jednu, kurva. Tak, dobře. Co to, to je 72 tam. Já kurva potřebuji si něco začal dělat, tento, vpravo, čemu je co? Stojí jedno Ačko. Já otočím, ne? Přesně tam bylo? Mhm, přesně tam. Bych tomu. Já mám Merkami, mají tam hromadové kotanku a podobně. Budu ty neohroženým tankem prostě dopředu. A už po něj letí ITGMko, kurva. To je úplně jasný, ale tak jak... Ale udělalo tam hodně, no, jako dobrý. Já pušil s tankama. Já pušil před 5 minutama. No, teď vpravo jsou tam vidět. Jo, pohli vidět. Se už. A mě zkrešlo, kde to zkrešlo. No do prčic.
se na to vykašlu. No. Ne, prostě... Nevím, co mám s tímhle dělat. Prostě horký. To je zajímavý, že ty první dvě hry, co jsme hráli PvE, naprosto v pohodě, ale jakmile jsem v PvPšku... Konec. Je výborný, no. To prostě vyhodí chybu a... Jako já sice furt můžu hýbat kamerou, ale já jsem skončil, prostě zásek. Nechápu. Já jsem memory leak to vyhodilo. Je špatný zápis do ramek. Ono by to bylo úplně v pohodě, kdyby jako se do toho wargame bylo připojit zpátky. No, jako jo, no. Na jednotky dobrý, jsem dostal já. Tak já zase se potom k vám připojím, aby jsem si popovídal, jak ta hra dál probíhala. Kdo dostal moje jednotky? Já. Dobrý, Waffle, prosím tě, takže na té mojí straně tam jsou ty Ondavy a Orkan. No. Kantrujou je, mě s nima třeba hýbat. Jinak tam na tý, na tom Borisovi, nebo co jsme byli, tak tam mám ty jednotky tak nějak jako stable, ale tam v té vesničce naproti přes tu cestu mají ATGMka a tanky v naproti v lese, jo, takže prostě jakmile to trošku popvyleze, tak potom lítají řízený střely. No, takže to je tak všechno, co vám k tomu řeknu a hodně štěstí, no. No, takže druhá PvP akce je za námi. Bohužel opět mi teda hra spadla, takže já už další bitvy asi nepůjdu, protože prostě dneska mi to nefunguje, nevím proč. Dopadlo to teda koukám remízou, kdy teda nicméně síly Blueforu na body vyhrály o 500 skoro, ale teda podle hry to byla remíza, protože to teda dopadlo hodně podobně. Co se teda dělo dál ve hře, když já jsem odpadl, můžete mi to nějak shrnout? No víceméně se nic nedělo, jako... Přestřelovalo se to. Střílili jsme po sobě artilerii, jako na konci jsme se potom na tom levu trošičku probili. Ve středu jsme se vyháněli, bojovali, vole, vždycky moje strana, jejich strana, moje strana, jejich strana. Úžasný, jedna T-82 M1 mod zničila celou naši linii. To byl taky úžasný. Jako RNG měla štěstí, nebo co se tam stalo? Jo, měla štěstí. No tak si to trošku rašnulo. To jsou prvácky z liny, Melkavy, ty byly okamžitě mrtvý, a všechny spajky se bude trefil, nebo to nic neudělalo. Tak ne, že by to nic neudělalo, že jo, ale za prvý, to byly asi 4 tanky na začátku, takže jako ten push mě stál docela dost. Ty, a ty Melkavy, ty vlastně jsem se představil na to, že jsou za 80 bodů, tak jsem myslel, že se z toho asi... protože Melkavu jsem trefil asi 4x tím modem, a ono jí to nezabilo. Oni mají slabý kanóny, ale mají docela dobrý armor, no. Ale Magak má se silný kanón a malý armor. No, to je právě dobrý kombinovat, no. Nicméně teda k tomuhle videu to bude asi všechno. A já teda doufám, že jste si tu party game dle možnosti nějak užili. No a někdy u další zase teda zdarec.